celou cestu po Moravce. To jsem mohl, já jsem... Strašně zasral Nikola to na tý. A je to teda už zaprý? Já nevím. Ukáž? Ne, nesvítí to zeleně asi. Oj, mami! Jako bární. To je tamhle to červený světlo. Červený světlo znamená, že to nenatáč. Sakra. Všim na fízli. O, mě třeba ukrali babčanku, kdo pán sád? To bych chtěla, aby bylo hodně sněhu, ne? Dojít si na jezera. To nebylo moc populární, ne? To tam prášilo, ty jo. Já bych to nechal vypálit ty záběry, ne? Chtěl bych si s tou sestří a videjko. To virtuálně na spolu nějaký to jejich auto, který tam pojede prostě před tebou. A jestli tě nemusíš dokumentovat, tak jim ty představím slovečku. No já mi potom udělal jakoby jenom rám od auta, co to přední sklo. A bude taky, že to je sád, víš, to z kopce. Proč tam občas budou vidět ty tý lyžere? Protože se to právě že smažou. Já si chtěl pod voskem nějakého lyžeře a on se kolem nich, ne? Tak to letí a ten bude vypadat. Potom tam bude, jak si auto naskočí na lámačku. Co? Tak si dá triku na kikru. To na lanovce. To se mi mě říkají, oni fakt teď ho použijou. To bych ukázal, ty kluci mají dobrý nápady. Tak si je chvíli, jak to chvíli udělat.
Ty kluci mají dobrý nápady, dám brzdáho častěji. To je úplně zmatku moc lezem, ty vole. Pro plákačky sice. Protože jeden s tou kamerou šel tu bláž. Tak pak musíš prostě dojezt tu jízdu. Dojezt až do té hospody. To si objedná. To bych musel dát tomu brachovi, já nechci. Je to dobrý, ne? To už je borádu, ale to vypadá jako pivo. Už se jdu pivonádu. Co to je? Ta limonáda nalitá v půl litru z nálepku, která vypadá jako pivo, když je to... Já bych doufal tu do půl litru. Já se dostal dobrý nápad. Že to video pak bude někde vidět. Tak ty mlze nevím, ty vole. Asi vítězí lepší video, hej. Tak teď budou usvrdět. No ne, už pod každou natáčím. A natáčím jdou nahoru. Nejštěpější cesta nahoru, ty vole. Mě zajímalo, kde to bude vedet. 15 minutčků, jak tak vidět, ty vole. Chudák, kdo to bude křivé na tomhle. Na tvoje? No, by to bylo hezký. Jo, to jsou krásný. Chudák, dělám reklamu Kamilovi, to se mi nelíbí. Ty to tam máš někde taky, ne? Ne. Ani na patě. Jo, na patě asi. Ani na skutí. Na patě, promiň. No ale to se srát, tak se budu za. Ale si tam budu vidět všechno podstatně. Já jsem zapomněl ten nápad, co mě teďka napad. Já to budu vidět. Takže si to potkat. Takže to byl dobrý záběr. No ne, pak už to bych se vysrala, to podívat, jo. To dal materiál. Thank you.
Otec! Je alkohol na ležené falský, ne? Temple Red Bull. Zahrát ze opravdického G-boxu vaší oblíbenou skladbu. Do toho G-boxu se nás žetony, to znamená, nemusíte mít s sebou žádné peníze. Žeton obdržíte od našeho kolegy či kolegyně a samozřejmě výběžně je to pro vás.